Pan Odvárka je tady. Jste klidnější takovej. Jak to jde, ne? Ale vypadáte dobře. Prosím vás, tak tady máme takovouhle kuriozitu. Kovbojové z Trutnovska byly na zdivočelé krávy krátcí. To není legrace. Prostě Trutnovsko napadly krávy, ale jaký? To se podívejte na druhý fotce. To tam takhle lítá stádo krav rok na útěku. Působí nehody, odchyt je komplikovaný. Jsem netušil, že se tohle může dít. Italské město už podruhé vyhostilo medvěda, vyloupil pekárnu, pil z fontány a hrál si se psy. Takže kromě ruských diplomatů šel i tenhle medvěd. Žena v nejlepších letech, to je inzerát, 93 let, vitální, hledá muže s autem, volat dopoledne, odpoledne už spí. Tomu rozumím. A prosím vás, tohle je video. Tady bych si vás dovolil upozornit, sledujte bubeníka. To se dívejte. On je takovej odhodlaný. Tak mu vlítla palička. Ta si zachránila život jenom díky tomu, jak je rychlá. Tak, to by bylo pro dnešek všechno.